A dneska vás vítám u dnešního videa a vítám vás u mého alba s Legem, tak můžeme začít. Jako první tady je tahle lochneská příšera. No a tady můžeme vidět na krabici. Tak ještě z druhé strany. Tak a teďka jdeme na dvojku. A číslo 2 je tady tento hroch. A tady ho vidíme na krabici. A rychle jdeme na číslo 3. Číslo 3 je tady tento papouščí dům a i tento. A tady je tady tento Jungle Ranger. Nevím, co to znamená v češtině. Tady jsou dva papoušci. Tady se můžete podívat, že je tady česká kostlivec a tady jsou svíčky a to je vše. Úplný konec ještě není, protože tady máme ještě tento Lego Cheeseburger Fortnite a to hned jdeme na 5. Na závěr je tady Lego číslo 5 a to je tady tento žabí dům a je tady zombík a i dravnet, 3 žáby a tady slime. A pak tady ještě je tady průzkumník bažiny. Můžete takhle střechu, tak tady můžete vidět teda toho průzkumníka a to je u dnešního videa vše. A pokud se vám můj obsah Lega líbil, tak tady určitě nezapomeň zanechat like a přihlásit se k odběru.